Myslím, že delfínovu mámu možná najdeme tady. Jsi rád, že zase vidíš moře. Chce asi hrát s vlnami, které ta loď dělá. Správně, protože delfíni skákaví rádi surfují a jezdí na vlnách vytvořených loděmi či velkými zvířaty. Buďte opatrní, mladí správci. Můžete potkat rybářské lodě, které na moři loví delfíny. Ale ne, zdá se, že ta loď opravdu po delfínovi jde. Ale není tak rychlý, aby unikl. Musíme ho zachránit. Pozor, ta rybářská loď má zbraň a míří na tebe, delfíne. Opatrně, delfíne, málem tě trefili. Správce Raky, to bylo čestné. Děti, rychle, vy odveste delfína a já si promluvím s rybáři. Díky, správce Roky! Rychle najdeme delfínovu mámu, aby byl v bezpečí. Ale co máme hledat?